Český Krumlov, místo plné tajemství a příběhů. Představte si, jak před staletími proudili po klikatých cestách tohoto města obchodníci, poutníci i šlechtici. Každý kámen, každá ulička zde pamatuje kroky našich předků. Legenda praví, že nad městem dodnes bdí duch bílé paní Perchty z Rožmberka, která bloudí zámeckými komnatami a přináší prý štěstí těm, kdo ji zahlédnou. A pod městem? Prý tam spí drak, ukrytý v hlubinách Vltavy, chránící tajemství Krumlova. Toto kouzelné město vás vezme na cestu do dávných časů, stačí jen pozorně poslouchat jeho příběhy. Zámek byl založen ve 13. století rodem Vítkovců, konkrétně krumlovskou větví tohoto rodu, která si vybudovala hrad na skalnatém výběžku nad řekou Vltavou. Jejich erb, pětilistá růže, se stal symbolem nejen hradu, ale i města. Vítkovci byli mocným českým rodem, který v zemi získával vliv i majetek. Zámecká věž, jedna z dominant českého Krumlova, má také svou tajemnou pověst. Místní povídají o tajné místnosti v útrobách věže, kde kdysi alchymisté prováděli své experimenty. Duch jednoho z nich, který údajně zemřel během nebezpečného pokusu, má věž obývat. Dodnes někteří tvrdí, že v nočních hodinách mohou slyšet tiché kroky nebo zašustění, když procházejí kolem. V době středověku měl Český Krumlov svého kata, který se stal známou a poněkud děsivou postavou v okolí. Povídá se, že kat měl tajnou dílnu v podzemí hradu, kde vyráběl nástroje pro své řemeslo. Podle legendy v těchto chladných sklepeních stále přebývá jeho duch a v noci je možné slyšet kovový zvuk kleští a řetězů. Český Krumlov není jen město, je to brána do jiného času. Ponořte se do jeho příběhů a nechte se okouzlit kouzlem, které zde přetrvává po staletí. Děkujeme, že jste s námi objevovali Český Krumlov.